Já beru zápasy sumu vážně, věř mi. Jenomže když jste obtloustlé dítě, ve společnosti, která požaduje dokonalost, kde je zcela tragický, zkreslený smysl pro to, co je poctivé a co nepoctivé. Ty jsi spadnul a podělal ses. Možná. Možná to zní trochu naprázdno, ale co kdyby. Přivoňme si, ano. Čmuchy, čmuchy. Každý má rád svou vůni. Nemám pravdu, je to kouzelný. Dobrá, analyzujme. Je to cítit po mrkvi a zvratcích. To by mohlo uvěznit i červa. Jsem cítit jako mršina spařenýho a hodně nemocného osla. Dokonce i smraďoch by řekl, že to smrdí. Víte, když jdete po schodech bytu a v každém patře čucháte, co ostatní vaří, říkáte si, vaří tohle nebo mý hovno.